Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme Ask. Dneska si tedy dáme šestý Ask, mám tady šest otázek, takže se to hezky se to potkalo? What the fuck? Vypadlo by slovo, hezky se to seběhlo, ano, to je to slovo, co jsem chtěla. Fail, nevadí. Tak, už dlouho jsem nenatáčela takhle Ask, myslím, že před měsícem jsem natáčela Ask a občas já si myslím, že aspoň jednou za měsíc ten Ask bych chtěl odpovědět nějaký ty otázky a tak dále, takže jo. Já doufám, že i vás Ask baví, protože se přece jenom taky něco dozvíte a odpovím vám na nějaké otázky a tak dále, takže já to nebudu zdržovat a rovnou jdeme na to. První otázka je, jestli hraju na nějaký hudební nástroj. Já bohužel na hudební nástroj nehraju, každopádně moc ráda bych, jenže já se prostě umím vybírat a já bych se chtěla naučit na klavír nebo prostě na klávesy, na piano, na něco prostě z tohohle. Jenže to je trošičku docela jako drahý, jo, a koupit si klávesy za 4000 jenom na zkoušku, jestli by mě to bavilo, jo, nebo ne, jestli bych se k tomu dokopala, tak prostě je to takový jako dost náročný, ale fakt na klavír a tohle to bych jako chtěla hrát, ale bohužel, vím, že ve školce jsem hrála na flétnu, pamatuju si, že jsme si vybarvovali prostě noty barvičkama, červený a modrý a žlutý a podle toho jsme pak hráli. A myslím si, že na flétnu mi to ani jako moc nešlo. Já jsem takový antitalent na takovýhle věci, takže, ale jako chodila jsem na kroužek s kamarádkou a pamatuju si, že kamarádka měla bílou flétnu a já jsem měla hnědou a já jsem chtěla tu bílou a vím, že jsme se domlouvali, že si to jako prohodíme, ale rodiče nám to potom zakázali, takže jsem měla bílou flétnu. Já chtěla bílou flétnu. To je dobře, jako mě se hrozně líbila, no. Takže asi taková otázka, no, nebo takováhle odpověď. Každopádně vím, že jsme na chemii, jsme měli taky klavír a tam jeden spolužák můj uměl na klavír. Aha, oh my gosh, prostě on tam vždycky hrál, bylo to úplně skvělý. Každopádně já to moc neuměla a když jako si to chcete zkusit, tak před plnou třídou prostě jako fakt si na klavír neskusíte. Jediný, jakoby u Annie jsem si zkoušela hrát. Počkala si díru, myslím. A to byla docela sranda, no, ale říkám, jako nevím, jestli riskovat si koupit klávesy, jestli bych na to fakt hrála nebo ne, takže pokud máte nějakou zkušenost vy s tím, že jste si třeba takhle koupili nějaký hudební nástroj, tak mi určitě dejte vědět, protože já si v tom, ohledně toho nejsem fakt jistá a jako do budoucna takových 10 měsíců rozhodně jako si nic kupovat taky ho nebudu, protože splacím počítač, takže nejdřív musíme počítač a pak se bude řešit třeba nějaký hudební nástroj. Tak, další otázka je, jestli mám nějaký zvířata plus jejich jména. My jsme byli taková zoologická. Teď už to sice opadlo, takže zbyl tady takový zbyteček, jo, ale měli jsme tady fakt jako, na každý pokoj jsme měli jedno zvíře, takže to bylo fakt šílený. Ale teď teda zbyl pejsek, který je náš asi jakoby hlavní, ale spíše mamči, tu má nejradši taky, mě moc nemá rád, hajzlík, jsem jenom dek, když není nikdo doma. Vačesej. Nebo když natáčím Laru a on se bojí vítru, tak po mně leze. Skvělý, fakt miluji toho psa. Takže to je pan Maxíček, pan Rostomilouš. Křiček nám zdrhnul, nebo spíš se hře zdrhnul. Myšky už nejsou. Máme nejpřítel má hada, který se jmenuje Šmoulina. Tomu já se jako úplně nepřibližuju, to mají v ložnici, to ať si tam nechají. A můj hlavní mazlíček je morčátko, pan Oříšek. To je moje oblíbený morčátko, můžu vám ho ukázat tady ve videu, jestli si najdu nějakou fotku a já těch fotek mám fakt hodně, takže určitě nějakou najdu. A je to můj miláček. Pan Oříšek, moje. Tak, další otázka je, kolik ti je? Takže, za 2 měsíce necelý mi bude 17. 18.3. mám vlastně narozeniny a nějak se asi na to jak netěším. Já upřímně mi moc narozeniny neslavím. Já jsem naposledy narozeniny neslavila asi ve 13. myslím. Takže já na rozky úplně nejedu to. Takže u nás je to spíš takový, že dorty se u nás třeba kupují v nějakém určitém věku, který je třeba kulatý nebo nějak důležitý, takže u nás jsou dorty potom v 15 byl, v 18 bude a ve 20, což je vlastně jakoby takhle to máme rozdělený u nás, já jsem nejmladší z celé rodiny, takže tak. Babička má teda každý rok, protože to je prostě takový symbolický, you know. Mamča má teda taky, myslím, že každý, ne, občas. Občas měla, já si úplně nevybavuju. Každopádně dáreček, ty si vždycky dáme nějaký symbolický. Mamču mám fakt ráda, takže ty dám vždycky něco. Nejhorší je, že jeden rok jsem snad na to zapomněla kvůli škole, protože moje mamča to má hned v září někdy a já potom mám prostě plnou hlavu toho a myslím na školu a tak. Takže to byla taková nepříjemná situace, ale tak. Takže
Nicméně tady ty 17. narozeniny, tak jsme se domluvali, nebo takhle, psala jsem Anne, že by bylo super, kdyby náhodou se jí uvolnil byt a tak, takže bychom to oslavili jakoby u ní. Což já jakože to moc neslavím, ale prostě u Anne. Já, jako jsem u ní byla teďkon o víkendu, nebo minulý víkend, tak právě něco takového, takhle by mi to stačilo být u sebe, zahrát nějakou hru a tak, takže to by bylo fajn náhodou. Každopádně nevím, jestli se to vydaří, spíš ne, ale moc bych si to přála, to byl asi nejhezčí dárek ze všech, co bych chtěla. Tak. Čtvrtá otázka je, jestli sleduju Angelku Games a jestli znám, jo, k tomu se dostanu, pardon. Angelku Games já úplně nesleduju, znám jí, jakože od poslechu a tak dále, ale mě úplně její videa, já nevím, mě to nic neříká, já prostě Alici nehraju, nebo jako občas jí zahraju, ale neberu ji tak vážně a mě ty videjka úplně moc jako nebaví. Sami vidíte, že já Alici jako jednou prostě za x měsíců natočím sestřih nějaký, když si občas zahrajeme. A to je fakt málo, když si zahrajeme. A nějak mě ty videa, jakoby, nevím, já se tam nemůžu najít, co bych, na co bych koukala, protože já úplně na sesko nekoukám už od nikoho. Alici nehraju a potom ona tam sice natáčí jiný hry, ale mě ty hry úplně nic moc neříkají, protože já mám trošičku jiný styl her, než ona hraje. K tomu se dostávám k další té otázce, jestli znám Red Dead Redemption, což je hra, kterou ona natáčí, což jsem tak jako viděla, že mi vyskakovaly videa. A mě pak prostě rozesmívá to, že její fanoušci pak chodí za mnou a ptají se mě, jestli ty hry, co ona natáčí, nenatočím. Jenže spíš ty lidi se jakoby neuvědomují, že já ty hry nemám, a nebo třeba mě nezaujaly, nebo tak. Tak je to takový jako, že hej, natoč to. A například Red Dead Redemption, tak to je právě hra, která je na PlayStationy a na konzole. A já úplně nejsem konzolový typ. My doma sice máme konzole, ale já na to nehraju, protože to není moje, to mám jinýho přítele a já se úplně jako bojím zeptat, že jako nemůžu si na to zahrát. Ani na to nemám nějaký hry a on většinou hraje jakože fotbal, hokej a takovýhle věci a to mě úplně nebere moc. Takže já nejsem konzolový typ a ta hra Red Dead Redemption mě to prostě nic neříká, není to úplně můj šálek kávy, takže ani jako bych neměla možnost si jak to natočit a tak, takže je to takový prostě úsměvný, no, streamuju a oni přijdou, jestli, jako, nějaký fanoušci přijdou, jestli bych nenatočila tu a tu hru, kterou právě viděli u Angelky. A mně to přijde takový, jako, je sice milý, že to chtějí jako vidět z mojí strany, ale, jakoby, není ta možnost, takže tak. Pátá otázka je taková delší. Jak se cítíš, když je okolo tebe spousta dětí, okolo 10 let, a ptejí se tě na fotko a podobně? Vadí ti to, nebo si připadáš divně? A nebo je to prostě úplně normální? Hele, výhoda je, že fotku s tak ošklivým člověkem, jako jsem já, nikdo nechce, takže na srazech to probíhá tak, že si prostě sedneme na deku a jako ani nechtějí fotku nikdo, a snad na prvním chtěli fotku, tak mají fotku, ale být jima, tak to spálím, protože to musela být hrozná fotka, protože jsem není já a já se fakt nerada fotím a nejsem vůbec fotogenická a už jenom jako prostě, ne, kdo by si mě chtěl fotit, no tak to nechtějte ani zadarmo, brácho, fakt ne. Takže je mi to takový, jako bylo to takový divný na tom prvním srazu, jo. To neříkám, že ne, ale nikdo jakoby to. A na sesku, já se ani na sesku jako moc nefotím, protože na sesku nechodím, takže nenikdy a na streamu spíš já trénu a věnuju si chatu, než že bych jakoby zastavila a fotila se. Když to stihnu, tak ok, na sesku mi to nevadí, to je takový jako pixelová hra, ale v realitě je to fakt divný. Máme tady poslední otázku, šestá. Baví se s lidma z tvý třídy? A nebo s ním moc ne a jen prohodíš dvě slova. Ne, na téhle škole už ne, takže já jsem tady jakoby spokojená a už od prvního dne jsme se nějak tak bavili, hned od druhého dne, vlastně první den, že jsme přišli a to bylo takový, jakože všichni byli takový vyukaný, že jo, to je klasika a dobrý v podě. Takže my jsme byli ve třídě 4 holky a já jsem právě řekla, jakože se sedeme k sobě ty 4 holky a že se budeme jako povídat a tak. No nakonec to dopadlo, že já jsem si sedla tyhle vedle jedný spolužačky, no a ty dvě zbytek si sedly úplně někam jinam. Jedna, já nechci úplně jmenovat jména, ale jedna si sedla dopředu, vpravo vlastně jakoby, a druhá si sedla někam uprostřed do druhé řady a ty holčiny se mezi sebou vůbec jakoby nebavily. A jedna ta holčina se vůbec nebavila s někým ze třídy, ale tam to bylo takový složitější, my jsme se s ní snažili bavit. A já úplně nechci říkat celou tu situaci, ale prostě nechci říct, jako bylo tam takový věci, že potom už není, možná i byly hnusný, ale prostě ze začátku se s ní všichni snažili bavit. A pak se stalo něco ve skupině, kdy ona napsala fakt něco, jako co nás všechny překvapilo. Tak hlavně ty kluky ze třídy, jako všichni na to koukali, že what? No takže tam se to potom jako nějak tak zvrhlo a jako ani nebylo to nějak tak vážný prostě. A pak druhý den
se najednou jako oznámilo, že ona končí na téhle škole a že tady nebude. Tak všichni jsme to jako nějak úplně nepochopili. Takže už jsme jenom 3 holky, no. Každopádně mě ty holčiny bylo líto, ale teď jsem si s ní psala a je ve třídě, kde je spokojená a se jakoby baví se tam, takže to je lepší než... Já ten pocit znám, jakoby sedí ve třídě a s někým se nebavit. Takže je rozhodně lepší, že přestoupila do třídy, kde se cítí lépe. A kde prostě jakoby, víš co, se cítí líp, než když by seděla u nás celý ty 4 roky, takže je to takhle lepší, si myslím. A nějak jako ani problém, my 3 jako holčiny mezi sebou nemáme, i když je to blbej počet, lichej, tak mezi sebou nemáme problém, protože já jsem ve skupině, my to máme rozdělené na 2 skupiny, jakože celou třídu, a já jsem ve skupině s tou vedle, kterou sedím, a ta druhá se baví víc jakoby s klukama, což mi taky s tou druhou spolužačkou, ale bohužel se vidíme jakoby jenom občas, jak jsme na ty 2 skupiny. A vedle ní sedím na elektrotechniku, vedle té druhé. A my se jako bavíme mezi sebou, jako my nemáme žádný problém a není to tak, že bychom se nějak pomlouvali mezi sebou, nebo že bychom se dohadovali, nebo přetahovali, nebo tak. Je to, jako jsme v pohodě, jako není to žádný problém. My jsme všichni flegmatici, my to jako neřešíme, my jsme takový introvertíci, my jsme jako třída fakt skvělá. Prostě jako je to úplně úžasné, jak naše třída funguje, protože my třeba po škole řekneme, hej, mám hlad, jdu do Mekáče, nechce někdo taky, tak jako lidi kejvnou, nebo jdem na pizzu, ok, jdem na pizzu, proč ne, nebo hej, šla bych do kina, nechce jít někdo se mnou, a jedem do kina. Je to prostě takový fakt jako skvělý, takže máme takovou vlastní skupinku a mám skupinku, já nevím, asi tak 7 lidí, se kterými se fakt jako bavím nejvíc ze třídy a právě takhle podnikáme různé věci a je to úplně skvělý, přála bych to všem, aby tohle ve třídě měli, protože je to něco úžasného, nebo si pomáháme mezi sebou, když jsou nějaký testy a tak dále, je to fakt perfektní a jsem ráda za tu školu, že jsem tam šla a je to úplně, jsem nejvíc spokojený člověk a jsem víc vyrovnanější, spokojenější, víc se usmívám a je to úplně skvělý. Tak, a to byla teda poslední otázka. Já teda dojedu race, ale snad to stihnu ukončit. A určitě můžete psát tady pod tohle video další otázky, které by vás zajímaly. Zkuste se neopakovat, kouknout se na ostatní asky, protože tam třeba spoustu komentářů bylo ohledně Wildu, jestli teda končí, nekončí. Tak to máte, ty odpovědi máte v minulých videích, takže určitě se tam běžte podívat, protože tam je přímo i název, jako Wildi končí a tak. A tam jsem všechno vysvětlovala, pokud se nepletu, já už si to moc nepamatuju. A zkuste teda otázky nedávat stejný a projet ty asky a ptát se na něco, co by vás třeba fakt jako zajímalo, nebo na nějaký názor na něco a tak dále. Nemám problém odpovědět, když mi to bude vadit, tak na to logicky neodpovím, když mi to nebude vadit, tak na to odpovím, je to jednoduchý. Doufám, že vás asky baví, protože je to zase jiný styl trošičku a více rozkecám. Je to takový stream, ale není to, že nemám živý otázky a tak dále, takže tak. A to by teda pro tohle bylo všechno, děkuji, že jste se podívali a já se tady s vámi rozloučím a zatím. Broken. Don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul.